Ahoj, jmenuji se Milan a dneska jsem tu od toho, abych nějakým způsobem porovnal akvarijní testy hodnot vody. Já sám jsem takový akvarista, který má akvárium už x let, nicméně testy vody v zásadě, dá se říct, moc neřeším. Měřím si testy až v tom případě, že vidím, že je někdy nějaký problém, případně ho cítím, jinak ty testy doopravdy příliš nevyužívám. Nicméně vzhledem k tomu, že se pohybuju poměrně dost na různých akvarijních diskuzích, tak si všímám, že doopravdy se hodně řeší kvalita papírových oproti kapičkovým testům, což by mělo být samozřejmě úplně něco jiného, to je jasný, protože ta cena je tam někde úplně jinde. Na druhou stranu prostě si to porovnáme. Takže tady máme vlastně ještě to kapičkový NOčko. Vidíte, že to kapičkový NOčko je krásně žlutý. Je to určitě ta 0,00. Takže kapičkový testy na NOčku nám vyšly na nulu. V tuhle chvíli teda máme už kompletní porovnání jak kapičkových, tak papírových výsledků. Musím říct, že ty výsledky jsou hodně obdobné. PHčko u kapičkových testů 7,5, papírový 7,4, uhličitanová tvrdost KHčko, kapička 4, papír 5, to jde. Celková tvrdost GHčko, kapičkový testy 16, papírový taky 16, NO2 nitrit, kapičkový nenaměřili na nule, papírový taky na nule.